Škola DigiIn. Podcast Jana Schembauera o nápadech a doporučeních, jak využívat ve školních předmětech digitální technologie. Zdravím vás u poslechu dalšího dílu podcastu Škola DigiIn. A mým dnešním hostem je učitel informatiky Radovan Mikeš ze Základní školy Nerudova v Českých Budějovicích. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem poslední díl točil s vaším kolegou, panem Kotlasem, a ten vás hrozně chválil. Říkal, že od vás jsou žáci skvěle připravení. Jak to děláte? Tak zdravím Míru Kotlase a děkuju za lichotku. Jak to děláme? Naše škola má štěstí, že máme spoustu informatiků. Je to možná i tím, že z pedagogické fakulty k nám chodí studenti na praxi a když je nějaký student šikovný, tak ho v úvozovkách přemluvíme, on u nás zůstane. Takže o informatiky nemáme nouzi. A proč jsou připraveni? Protože nad tím přemýšlíme a scházíme se, povídáme si, co budeme učit a myslím si, že to má hlavu a patu. A jak je to těžké přijmout ty studenty vlastně z té informatiky k tomu, aby šli učit? Protože já, když jsem se bavil právě třeba s Jirkou Vaníčkem, tak ten mi říkal, že je tam obrovský odliv do IT firem. Jaká je vaše zkušenost? Můžu říct vlastní zkušenosti, že mám studenty, kteří, když se na začátku praxe zeptám, jestli chtějí učit, tak řeknou, že ne, že by nikdy neučili. A nevím, jestli je to naší školou, naším vedením, ale po praxi si to mnozí rozmyslí a řeknou, že by to aspoň vyzkoušeli a že teda učit budou. A vydrží u toho řemesla učitelského? A vydrží. Ty, co u nás zůstali, tak vydrží. Tak to vám gratuluju. Jakým způsobem tu informatiku teda učíte, nebo i jak to předáváte studentům z pedagogických fakult? Jakým způsobem učíme, tak úplně základem je určitě rámcový vzdělávací program RVP, kde jsou ty základní čtyři pilíře, nevím, jestli je tady mám opakovat. Asi můžete klidně. Můžu, je to vlastně informační technologie, to je jedno téma. Druhý je informační systémy, další je informace a data, modelování a pak je algoritmizace a programování. Tyto čtyři témata by měli studenti projít od čtvrtého ročníku do devátého ročníku a s těmito tématy se seznámit. U nás třeba na škole to děláme tak, že během školního roku ta témata střídáme a začínáme ve čtvrtém ročníku, v pátém ročníku uděláme nadstavbu a stavíme na těch tématech a prohlubujeme znalosti. To znamená, v každém ročníku od čtyřky do devítky se ty žáci seznámí s těmito čtyřmi tématy, nebo mají tato čtyři témata a postupně spirálovitě nadstavbou až do devátého ročníku rozšiřujeme témata. To zní jako docela zajímavý systém. Mohl byste ho popsat detailněji po těch jednotlivých třídách? Třeba nemusíte úplně do hloubky, stačí, co tam určitě konkrétně probíráte. Tak dejme tomu takhle. Ještě na začátku musím říci, že tam je důležitá jedna věc a to je spolupráce učitelů. Jo. Scházíme se a když jsme připravovali náš školní vzdělávací program, tak jsme tomu věnovali spoustu času a nebylo to tak, že by to měl na starosti jeden informatik, ale scházeli jsme se všichni a všichni jsme do toho mohli mluvit a mohli jsme do toho mluvit jak druhý, tak první stupeň, protože to na sebe navazuje, aby to krásně navazovalo. Máme to, u nás na škole je to děláno tak, že ty čtvrťáci, páťáci to mají spíše jakoby formou hry, to znamená mají nějaké aktivity, třeba i bez počítače, kde se učí na různých příkladech informační systémy, jak třeba funguje, teď mě napadá třeba jenom taková hloupá věc, když přijde třeba dítě do McDonalda a chce zaplatit a objednat si hamburger, co všechno, jak to musí být propojené, aby tohle to fungovalo. Máme spoustu robotických hraček, máme spoustu i deskových her, kde ty děti rozvíjí své myšlení. No totiž dneska je to o tom, že v té informatice se neučí, teďkom řeknu, někdo to nemá rád, dříve se říkalo, že se učí Word, Excel, PowerPoint. Jasně. Dneska jsou to s prominutím sprostá slova, že jo, v informatice. Dneska je to o tom, že bychom ty děti měli učit informaticky přemýšlet a učit hledat řešení a učit řešit problémy a připravit je do života. Tenhle pořad slouží jako taková inspirace. Vy jste tady říkal právě deskové hry a nebo ty robotické hračky. Můžete říct, které to jsou? Protože právě byste tím mohli inspirovat ostatní učitele, že by je třeba používali v hodinách. Tak já třeba, když budu mluvit o druhý stupeň, co se týče těch robotických hraček, my jsme šli tou cestou, že bychom nekoupili
jednu robotickou hračku ve velkém množství, ale koupili jsme různé. A každý učitel si v podstatě může vybrat, která robotická hračka mu sedí a s kterou může pracovat. U nás třeba na škole máme nakoupené stavebně CVX, Lego, je tam určitě Microbit, jsou tam paskosystémy a další, jo. A řekl bych, že každý učitel si najde to, co je mu vlastní a to potom používá. A ty deskové hry, to, o těch mi skoro žádný informatik nehovořil. Vy jste, jak jste jmenoval ty hračky, tak v podstatě to byl takový výsek všeho, s čím jsem se setkal za to natáčení, ale o těch deskových hrách mi nikdo příliš nehovořil. Mm-hmm. Je to jednoduché, jsou to deskové hry typu, že třeba jsou tam různé otázky a hledají ty děti informace. Jo, teď vám neřeknu přímo značku, tohle to používají na prvním stupni, ale je to o tom, že ty děti vlastně na nějaký podnět mají nějaké karty a hledají určité informace, snaží se třídit informace a vytáhnout určitou informaci z nějakého množství dat. Mm-hmm. A teďka dostaneme se na ten druhý stupeň, kde už pracujete, předpokládám, více. Tak tam v těch ročnících, co by podle vás měli všechno umět? Nebo jak navazuje to studium? Tak důležité je říci, že proč ty děti chodí do školy? Můj názor je takový, že chodí do školy proto, abychom je připravili na nějaký budoucí život. Problém je v tom, že když si vezmete deváťáka, který vychází z naší školy, tak minimálně ještě 4 roky bude na střední škole a dejme tomu nějakých 5 let ještě na vysoké škole. To znamená, od toho, když vyjde z 9. ročníku, uběhne 9 let. A teď si vemte 9 let, jaká je obrovská doba v informačních technologiích. Jo? To znamená, to, co my je učíme v té 9. třídě, tak za 9 let už to může být někde posunuto dál. To znamená, za mě by se informatika měla učit spíš jako obecněji a právě učit hledat ty řešení, učit ty děti, když mají nějaký problém, ten problém vyřešit pomocí nějakých nástrojů, kde v podstatě ty nástroje nejsou důležité. Jo? Ten program nebo ta aplikace důležitá není, to si myslím, že teď řeknu, v aplikaci naučím i cvičenou opici, jo? Mm-hmm. Ale tam je důležitý, aby to dítě vidělo nějaký smysl tu aplikaci použít. Jo? Já třeba učím i fyziku a možná se k tomu i dostaneme, tak pro fyziku existuje i spousta aplikací, spousta softwaru, programů, které se dají využít a tam je důležitý těm dětem ukázat, že to má nějaký smysl. Jo, to je asi podle mě za mě ta alfa omega v okamžiku, kdy z jakéhokoliv předmětu, nemusí to být ani informatika, fyzika, může to být dějepis, angličtina, v okamžiku, kdy těm dětem ukážete, že to ve svém životě budou potřebovat a že to dává nějaký smysl, tak ty děti se to začnou učit. Ale v okamžiku, kdy je učíte něco a oni nevědí proč, tak je to ztracený. A co je ta vaše kouzelná hůlka v tomhle tom ohledu, že ty děti začnou vidět ten smysl toho, že na tu informatiku má smysl chodit a že se tam něco dozví praktického, co jim pomůže v životě? Já jsem takový hračička už od mládí, kde jsem měl můj první počítač ZX Spectrum. Takový, nevím, jestli ho ještě spousta posluchačů možná bude pamatovat. Tak já už se tomuhle věnuju řadu let, vlastně už od dětství. A když učím děti, tak je to učím na nějakých konkrétních příkladech ze života. Jo, já tvrdím, že informatika i ta fyzika, když ji učím, není v učebnicích, ale stačí se rozhlídnout kolem sebe a najdete spoustu příkladů. A na té informatice, tam, to je třeba ten příklad s tím McDonaldem, nebo třeba, jak třeba vysvětlujete data, které nejsou až tak jednoduché? Řeknu třeba, co jsme dělali naposled, jednoduchý příklad. Zkoušeli jsme, můžete třeba učit data tak, informace, že jak to bylo po staru, vezmete Excel, dáte dětem nějaká data a řeknete jim, seřajte mi data, udělejte mi s těmi daty nějaké průměry, nejvyšší hodnoty a podobně, kde ty děti v podstatě ty data neznají, nebo to, co jim dáte, tak je to pro ně něco cizího. Takže my jsme třeba poslední aktivitu, kterou jsme dělali ke konci roku, tak jsem vzal děti, udělali si své tabulky, seděli jsme u silnice, oni počítali auta, kde
si zapisovali barvy aut, typy aut. No a potom jdeme do třídy, další hodinu to zpracují v tabulce, udělají z toho grafy a hlavně, což si myslím, že je velice důležité, to odprezentují a ukážou k svoji práci před ostatními. Jak pracujete třeba s těmi méně talentovanými žáky, který ten smysl tam nevidí, nebo ho najdou později? I tací jsou, co si budeme povídat. Já třeba osobně mám zkušenost, já tu práci, kterou dětem zadávám, tak nad ní hodně přemýšlím a když tu práci dětem dám, tak si myslím, že tu práci zvládne úplně každý. A třeba pro ty nadanější nebo pro ty žáky, kteří jsou rychlejší, tak mám připravené ještě úkoly nějaké navíc. Teď doufám, že neřeknu ošklou věc, ale myslím si, že každý dítě má nějakou hranici a v okamžiku, kdy dáte nějakou práci nebo stanovíte nějaký úkol, aby ho udělalo, tak některé dítě to zvládne za 10 minut a jiné dítě by nad tím hloubalo třeba 45 minut, 2 hodiny a třeba by na to ani nepřišlo. To znamená, s těmito dětmi pracuju třeba tak, já mám takovou zásadu, že když jdu k počítači a to dítě neví, třeba když programujeme, tak mít ruce za zády a nešahat mu do toho. Jo? A spíš se ho ptát a různými otázkami ho přidmět k tomu, aby začalo jinak přemýšlet a podívalo se na ten problém z jiného úhlu. A mám zkušenosti, že když se to povede, tak tomu dítěti se úplně rozáří oči a najednou přijde na to, že není marný a že vlastně na něco přišlo, takový to heuréka, jo, a je to úžasný pocit. Já se vrátím zpátky k té první otázce a to je, že když je to učíte na takové obecné úrovni, tak ale přesto máte jako výborné výsledky, když třeba ti žáci jdou na gymnáziu, tak vás chválí ostatní kolegové. Takže co je ten soubor těch činností, který ti žáci, řekněme, ty, co jdou na gymnázium, jsou asi ti učenlivější, tak co všechno umí, když od vás odchází? Když od nás odchází, tak určitě by měli mít základy programování, algoritmizace, to znamená dovedou řešit určité problémy, dokážou si ten problém rozsekat na části, ty jednotlivé části vyřešit, dokážou pracovat s daty, dokážou třídit data, dokážou vytáhnout z těch dat informaci, dokážou popsat informační systémy, dokážou vytvořit teoreticky nějaký svůj vlastní informační systém. Dokáží, co se týče informačních technologií, tak dokáží popsat počítač, jak takový počítač funguje, jak vypadá počítač uvnitř, co je to software, hardware a další věci. A s těmi kancelářskými aplikacemi v rámci školy pracujete v jiných předmětech, anebo je učíte také na informatice? Protože pan Kotlas mi řekl, že oni se na škole domluvili, že to zůstane v informatice, protože ostatní učitelé s tím takhle souhlasili a nechtěli to. Že říkali, že tam mají příliš mnoho té látky, aby tam ještě dostávali. Víte co, jsou dva problémy. První problém je ten, že ona je krásná myšlenka ta, že Word přesuneme do českého jazyka, Excel přesuneme do matematiky, do fyziky. Poslouchá se to hezky, ale já tady narážím na jeden obrovský problém. V okamžiku, kdy ty učitele nebudou proškoleni a ty žáky něco naučí špatně, tak se to potom bude špatně odnaučovat. Jo? A proto si myslím, že by měl být, nebo tyhle ty věci by je měl naučit někdo, kdo tomu rozumí. A další problém vidím v tom, že když mluvím potom s různými kamarády, kteří dělají v soukromých sférách nebo v různých firmách, tak nadávají, když přijde dítě a nebo nějaký student, který už má po škole a oni mu třeba zadají práci třeba právě v tom Excelu a on řekne, my jsme v tom Excelu nikdy nedělali. Jo? A ten kamarád mi řekne, ale já potřebuji někoho do té firmy, kdo... A to se stane, že to na základní škole nedělali... Nejenom ze základky, ale ani třeba na střední škole nedělají některý. Aha. Jo? Takže třeba u nás na škole, jak říkal pan Kotlas, u nás jsme tyto aplikace nevymazali, máme je stále, ale
Neříkáme tomu, budeme dělat v Excelu, ale říkáme tomu, ano, teď jste nazbírali nějaká data, pojďte, zkusíme si je teď nějakým způsobem setřídit, zkusíme si je zpracovat, uděláme grafy v tomhle, v této aplikaci. No tak tady se to vyloženě nabízí, že tam s těmi daty v tom Excelu to, ale když se bavíme o těch textových editorech, tak tam už se to tolik nenabízí, to když propojení. Když se bavíme o těch textových editorech, tak tam si myslím, že taky není problém, protože ty děti hledají třeba, řeknu příklad, najdou nějakou informaci nebo mají za úkol najít nějaké informace na internetu, ty informace mají nějakým způsobem zpracovat a nějakým způsobem odevzdat. A proč to neodevzdat třeba v Wordu, proč to neodevzdat v PowerPointu, odprezentovat to. Mm-hmm. Takže jste to teda nechali v rámci určitě, té informatiky. Určitě máme taky. Má to nějaké řešení, jak jste říkal, že někteří kolegové to, jako, aby se to skutečně přesunulo? Kdybyste mohl úplně říct, jako jestli mě třeba... Řešení to má, ano. Řešení to má více školení pro učitele. Těch ostatních předmětů, aby to dostávali do těch svých předmětů. Přesně tak, jak to používat. Stane se třeba, že i vám řekne právě kolega, který by s tím chtěl pracovat, ale ještě to tolik neumí pracovat, třeba učí český jazyk, ale chtěli si napsat životopis a že za vámi přijde a poprosí vás o pomoc, anebo třeba, že mu pomůžete přímo v té výuce. Určitě, jo, určitě není problém. Jo, takových kolegů za mnou chodí spousta a radím jim. Já musím přiznat, že vy jste mi byl doporučen z několika stran, proto se vás zeptám, že jak sdílíte v rámci školy, už jste říkal, že jste spolu připravovali ty vzdělávací plány, tak jestli pomáháte i třeba v rámci republiky nebo kraje, jestli nějak sdílíte ty své zkušenosti? Abych pravdu řekl, mám toho až nad hlavu, protože jezdím po různých školách, jezdím školím od virtuálních brailí přes informatiku, programování, PASCO systémy, fyzika, umělá inteligence, tohle to všechno teď frčí a spousta škol si to žádá a v podstatě každý týden někde jsem na nějaké škole odpoledne a školím. No, řekl jste některé věci, které mě zajímají a to jsou virtuální brýle. Co s nimi děláte? Tak, virtuální brýle my třeba používáme nejenom v informatice, ale i v ostatních předmětech a třeba v informatice jsme, teď naposledy řeknu příklad, který jsme dělali, tak děti měli za úkol vymodelovat svůj dům ve 3D programu. Ten dům potom si převedli do virtuálních brýlí, kde si ho prohlédli a potom ty nejlepší práce, máme 3D tiskárny, tak si mohli vytisknout. A v jakém programu modelují takový dům? Třeba to může být určitě inspirací. Ten program se jmenuje, je zdarma teda, a je to online verze, Tinkercad se to jmenuje. Já tento odkaz na tenhle program určitě dám do popisku té kapitoly. PASCO systémy si nechám na část fyzikální, ale umělá inteligence, velké téma posledních dní a už jsem se o ní hovořil i s učitelkou přímo, která učí umělou inteligenci pro děti a už jsem se s ním o tom bavil s více učiteli, ale jak ji učíte nebo jak jste ji integroval do výuky vy? Umělou inteligencí se zabývám už několik let a nadchla mě. Na druhou stranu se bojím se to, co to udělá s dětma. Nebudeme zavírat asi oči před tím, že děti o tom neví. Děti o tom ví moc dobře. Různé referáty a různé práce, které odevzdávají, tak už nejsou jejich práce, ale je to práce umělé inteligence. Na druhou stranu, nemyslím si, nebo takhle, umělá inteligence tady je a klidně se vám tady po to podepíšu, že umělá inteligence tady bude a bude v čím dál širším měřítku. A nemá cenu asi předtím zavírat oči a naopak si myslím, že bychom měli těm dětem ukázat, jak smysluplně tu umělou inteligenci ovládat, jakým způsobem jí zadávat prompty, dotazy a jak s ní pracovat. A to přímo děláte v té informatice od jakého věku, protože tam jsou nějaká omezení? Ano, jsou tam omezení, kde vlastně je to tak, že od 12 let a i od 12 do 18 musí být povolení souhlas vlastně rodičů. Jo?
Ale dá se to třeba, nechci říkat obejít, ale třeba na prvním stupni se dá s umělou inteligencí pracovat tím způsobem, že paní učitelka nebo pan učitel si sezve děti k počítači a řekne jim tak, děti, dneska si ukážeme umělou inteligenci, zkuste mi zadávat dotazy, já je tady budu psát a podíváme se na to, jakým způsobem ta umělá inteligence bude reagovat, jak bude odpovídat. Tady je ještě jedna důležitá věc. Já hrozně rád, nebo strašně rád, jsem hrozně rád, když ta umělá inteligence odpoví špatně, když halucinuje, protože je třeba těm dětem ukázat, že ne všemu se dá věřit. Mm-hmm. Že je dobré taky mít svoje vlastní názory a svoje vlastní myšlenky a porovnat to teprve s tou umělou inteligencí, jestli je to vůbec možné, to, co odpověděla, a naučit je trošku kritické myšlení. Promiň, to mi trošičku filozofickou otázku, ale když já jsem byl ve škole, na střední škole, tak si myslím, že byla situace velmi podobná s vyhledávači a s Wikipedií a s podobnými formáty, které byly taky nové. A také se z toho dali dělat referáty a dalo se to nějakým určitým způsobem kompilovat a mně to přijde velmi podobné i s tou umělou inteligencí, akorát, že ten výsledek je asi kvalitnější dneska. Výsledek je mnohem kvalitnější, to za prvé, a dá to mnohem méně práce. A co ostatní učitelé chodí za vámi s tím? Za prvé, to by mě zajímalo, jestli jim třeba ukážete tu praktickou stránku věci, že i ta umělá inteligence jim může pomoct vymyslet zajímavé řešení hodiny. A za druhé, jestli s váma za vámi chodí i s tím, jak to zapojit vlastně do výuky i třeba v dějepise. Určitě. Zrovna nedávno za mnou byla nebo před prázdninami učitelka českého jazyka, abych ji ukázal, jakým způsobem se to vůbec používá, a i takhle spousta učitelů za mnou chodí a rád jim to ukážu. A co jim ukazujete? Ukážu jim, jak se vůbec ptát, jakým způsobem té umělé inteligence zadávat ty dotazy, aby správně odpověděla, protože já říkám, že čím přesnější bude ten prompt, čím přesnější bude dotaz, tím i dostaneme relevantnější, lepší odpověď. Jo? A ještě jednu věc, pokud se na něco té umělé inteligenci zeptám a nelíbí se mi to, prostě v tom tématu pokračuju dál, až ji v uvozovkách donutím, aby mi odpověděla to, co já chci. A ukazujete jim také té možnosti té výuky, tu praktickou stránku pro ně, co jim může zjednodušit anebo jim dát nějakou inspiraci? Určitě. A třeba se mi i stalo, když učím fyziku, tak když počítáme příklady na tabuli, tak i třeba dětem ukazuju, říkám tak, pojď, spočítáš to na tabuli a já to teď zadám umělé inteligenci a schválně porovnáme ty výsledky a zkoušíme, a většinou to dopadne tak, že ta umělá inteligence to má jednak dřív, ale má to i správně. No. Právě jste doposlouchali první díl rozhovoru s Radovanem Mikešem, který byl o výuce informatiky. Ve druhé části rozhovoru se budeme věnovat především jeho druhé specializaci, a tím je fyzika a kroužek badatelské fyziky. Díky moc za poslech, mějte se fajn a učte s radostí. Slyšeli jste podcast Škola Digi In Jana Šembauera. Těšíme se na vás u dalších dílů.